Dá se u dalšího videa, milí, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Vy nějakým způsobem nedokážete střebat a úplně pochopit svoje emoce. To, co se ve vás odehrává. Ale měli byste pochopit, že vaše emoce nejsou vaše nepřítel, ale váš velký plus a to byste si měli uvědomit. Nebyla to teďka jako zátěž nebo přítěž ve vašem životě. Chtěli byste nějak šetřit peníze nebo na něco našetřit, ale vy absolutně jako nemáte šanci, nevíte, jak to udělat. Je tady i nějaká jakoby cesta, která by vám jakoby ve vašem životě měla jakoby k něčemu pomoci, nebo vy aspoň tak to tak berete s takovou jakoby velkou nadějí a čistotou do toho jdete, do nějakého projektu nebo čehokoliv, návštěvy. Do toho vkládáte strašně moc, že by vám to nějakým způsobem jakoby mohlo pomoci své emoce, ale nechcete dávat úplně jakoby taky jakoby najevo, co se ve vás všechno odehrává, jak vlastně na tom jste. Nechcete lidem říkat, že nemáte peníze, nechcete řešit nějakým způsobem peníze, protože jste z těch peněz strašně unavený. Peníze vás ale strašně teďka jakoby tíží. To je to, co teďka jakoby budete hodně jakoby řešit sami sobě a ve svém životě jsou právě otázka peněz. To, že vlastně nemáte nic našetřeno, tak z toho jste jakoby i nešťastní a zoufalí. Protože tím jakoby ztrácíte, jakoby máte pocit, že ztrácíte pevnou půdu pod nohama, že ztrácíte nějaký životní jistoty. Protože vy jste šetřiví, vy neutrácíte za blbosti, ale nemáte z čeho prostě našetřit nějaký peníze, které vy zase potřebujete. A taky vás to jakoby tíží, jakoby no, blíží se Vánoce, že ty peníze prostě nemáte našetřeno, třeba i na dárky. Nemáte našetřeno pro sebe vůbec nic. A z toho jste takový jakoby smutný a podáte to takové tak je depresi. Ale můžete se z toho jakoby dostat jakoby svojí chytrostí nebo nějakým intelektem. Něco vám tam může jít ještě jakoby na ruku, co teď jakoby právě vůbec jakoby nevidíte ty svoje možnosti životní. Máte pocit, že teď jste v pasti a že teď se vám absolutně nic nedaří. Je to pro vás strašně těžký na období, náročný, psychický, fyzický. Je tam hodně úbytek energie. Ale nestrácejte naději, je to zase jenom přechodná fáze ve vašem životě. Takové jakoby i zkouškový období u vás a já vám budu přát hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.